nebude, ale... Kamo, jestli to blikne, bliká to světlo? Čeku, jestli to, ne, svítí, jo? Je zlaté? Tak Drunkenzi. From da pipa. Pojďte, vole, ne, všichni to Ne. zapadáme. A tu tam kamou zbyt, vole, to by mi šlo vidět. Ale to je tak lehce, vole, tak... Kaprik. Ale to jde vidět ten proud. Rád. No, jsem se zblil, kemo. Ale to jde vidět do pít. Ale... Kamo. Poznáš, že jsem zvalanec, protože jsem to uměl. Další. No, Tak já jsem to ale ani neskušel. Kamo, ať jde proud vidět i hned. Ty budeš srat tak jak Sejka, ano, zatím vypadá zlatě. už to nebude. No. Jsi první adept na vyhození z našeho pokoje. Kamo, já jsem se napadl dojebal, jsem to pustil vody, já jsem se úplně v piči dojebal. Taky kapr. Čau, stalo se ti asi to, co děje. Jak jste nazval? Hej, prostě vy to vůbec neumíte, Ferové, já vám ukážu. Taky se zakuskal. Jo. Vůbec. Na, ačkož. Jo. Ukážeme jim to, ne? Premiant hoven. Jak se to fara, která je to pípa? A to Kemo, tady hrál opali to i hned. A to jde. Zlaté! Byli ty i hned? Jo. Rychlo! Hej. A tak dám si ještě. Hej, Peťo. Když jak to vypadá, Ondra, takhle... No, potupně i hned. Vidím, že jediný jsem to dal, no. Já si dám ještě jedno. Pojď, zkus to. Teď se nezakuskám. Nekuckej. Vás blíží, že? Tak a tvář. Náleče. Netučí. A fakt to už netečí. To je v piči, kamo. Potrat strubek, vole. Vypneme to radši.